Očisty a půsty byly od pradávna součástí péče o zdraví. Naše tělo neustále čistí od látek, které už nepotřebuje. Máme na to játra, ledviny, kůži, tlusté střevo a ty neustále pracují na plné obrátky. Náš životní styl způsobuje větší přijímání toxických látek, než tělo zvládá přirozeně čistit. To může pak způsobovat špatnou náladu, sníženou imunitu a má to velký vliv na naše zdraví. Proto je dobré tělo podpořit očistou, stejně jak jednou za čas doma uklidíme pořádně a odvezeme auto do myčky. Může to mít odlehčená strava, může to být půst, anebo očista na šťávách. Chtěla jsem si vyzkoušet, jestli to vůbec vydržím na šťávách. Vždycky jsem zkoušela jenom odlehčení jídelníčky. Už jsem vypila 4 až 5 kaš denně a už to pomalu vůbec nepomáhalo. Tady jsem si řekla, že potřebuju nastartovat organismus nějak jinak. Celkově jsem měla i určité zažívací potíže, nafouklé břicho, takže jsem se rozhodla, že musím změnit i nějaké stravovací návyky. Nejlepší bylo, že to za mě někdo připravil, že jsem ty šťávy nemusela sama dělat si doma, což bych asi nikdy nedělala. Byly hrozně dobrý, takže jsem měla pocit, jak když jim celý den jenom dezerty. Celé období jsem vlastně vůbec hlad neměla, šťávy mě perfektně zasytily. Ugo Očista je unikátní kombinace ovoce, zeleniny, bylinek a koření. Jedná se o ucelený program nejenom šťáv, ale kombinace šťáv a odlehčených jídel. Zákazníci tak mají možnost nejen absolvovat očistu pod odborným dohledem, ale ještě nastartovat zdravý životní styl. Podporu z Ugo týmu jsem opravdu cítila. Veškeré informace jsem si nastudovala před zahájením očisty na webových stránkách. Všechno, co jsem chtěla vědět, tak jsem se dočetla na stránkách nebo na prodejně. Věděli všechno, když jsem si šla vyzvednout lahvičky. Bylo to super, měla jsem spoustu energie, moje tělo bylo odlehčené, fungovalo jednodušeji. Byla jsem plná energie, jak fyzicky, tak psychicky. Zmizely mi zažívací potíže a dokonce mi splasklo i břicho. Těším se na to, že to vyzkouším znova, že budou třeba nový příchutě. Do očisty se chystám znovu a čekám velký příval nové a další energie. Já osobně jsem nadšená, že mohu být součástí tohoto projektu a dopřát tak lidem jednoduchý způsob, jak mohou začít s pravidelnými očistami.